Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nového, jestli se nemýlím, už čtvrtého dílu Ukaž, co umíš, což je naše nová série, ve které dáváme možnost se trošičku zpropagovat novým, začínajícím a šikovným podnikatelům a vůbec šikovným lidem, kteří něco umí, ale nevidí, jak to prostě lidem ukázat, tak právě pro vás, přátelé, jsme vytvořili tady tu novou sérii. Pokud i vy něco umíte, něco děláte a chcete to ukázat lidem a trošičku si zpropagovat, tak stačí, když tam pošlete svoji tvorbu, balíček s nějakou ukázkou své práce přesně na tejtu adresu. Připojíte k tomu krátký dopis, ve kterým nám řeknete, kdo jste, co děláte, čeho byste chtěli dosáhnout. Připojíte tam samozřejmě nějaký svoje kontakty, odkazy na sociální sítě nebo webové stránky a určitě se i vy nebo váš produkt objeví v nějakým dalším díle Ukaž, co umíš tady na kanále. Do zbytečných keců, jak vidíte, těch balíčků, který nám dorazily, je hrozná spousta. Jsou tady jak velký balíčky, tak i malý balíčky a my to všechno postupně rozbalíme, otevřeme, přečtu vám, co to je. A samozřejmě, pokud by se vám něco z dnešního videa líbilo, něco od dnešních tvůrců, tak dole pod videem, jako vždycky, máte odkazy na všechny dnešní projekty. Budu hrozně rád, pokud je podpoříte, ať už sledováním nebo zakoupením jejich produktů, jelikož v současné době by si lidi podle mě měli pomáhat. Pokud jste tady na kanále nový, nezapomeňte nahodit odběr, nezapomeňte dát like tady tomu videu, pokud se vám bude líbit a pojďme na naší rozbalovačku. Dneska, jak vidíte, jsme zase v domácím studiu, takže tady mám konečně svoji asistentku Káťu, která mi bude podávat naše balíčky a já bych začal asi od těch nejmenších až po ty největší. Tak Káťo, podávej. Jako první tady máme obálku, pojďme to rozbalit a mrknout se, co v tom je. Dobře, máme tady ručně psaný dopis, což mám docela rád, takovýhle věci. A nějaký, jsou nějaký fotky, jakože kalendář. Pojďme si přečíst, co to je a pak si to ukážem trošku blíž. Ahoj, jdemeš rád, jmenuji se Rozálie a s mojí mamkou již několik let zachraňujeme kočičky, které potřebují naší pomoc. Nefungujeme ale jako obyčejný útulek, neboť nepřijímáme finanční příspěvky od státu, ale fungujeme jen a pouze takzvaně z vlastní kapsy. To je úctihodná činnost. Možná si říkáte proč, a tak vám dám jednoduchou odpověď. My si zvířátka necháváme. My je po určité době nenecháme kvůli kapacitě uspat. Ale jak je známo, zvířátka, a to nejen kočky, ale i pejskové, želvy, rybičky, jsou docela drahá záležitost. A tak jsme se asi před 3 roky spojili s velmi talentovanou fotografkou Janinou Foldinovou. Paní fotografka následně vymyslela a uskutečnila naprosto úžasný projekt, který nese název Pomoc opuštěným. Celý tento projekt je vlastně hrozně jednoduchý. Byly vytvořeny kalendáře, které si můžete zakoupit a výtěžek z těchto kalendářů bude následně rozdělen mezi několik zvířecích záchranných stanic. Mockrát děkujeme za možnost viditelnit se a sdílet tento projekt se světem. V balíčku zasíláme ukázky letošních kalendářů, ze kterých si můžeš vybrat, který se ti nejvíce líbí a my ti ho s radostí rádi zašleme. Ještě jednou velké díky, pozdravujeme Simbu i Káťu. Taky pozdravujeme. A s přáním dobrého dne a taky chutnání se loučím s pozdravem. Rozálie Němečková, 16 let. To je krásný, já jsem úplně dojat. Tady ještě postscriptum. Více o projektu na Facebooku Janina Foldinová Photo with Love nebo na stránkách. Ty stránky vám samozřejmě nechám dole pod videem. PPS, kdokoliv si zakoupí kalendář, bude automaticky zařazen do soutěže o 3 fotky zdarma. PPPS, omlouváme se za kvalitu ukázek, na Facebooku jsou lepší. Co musím říct, tak Rozálie, 16 let, takhle hezký věci dělat, to si myslím, že si zaslouží velkou úctu. Ty fotky, já vám to, nevím, jestli to půjde přiblížit, doufám, že jo, a pokud by to nešlo přiblížit, tak vám to ještě nafotím a samozřejmě hodím tady sem, abyste to viděli. Krásný fotky, krásný zvířátka a hrozně podle mě skvělý projekt. My to s Káťou určitě podpoříme a samozřejmě, pokud byste chtěli taky podpořit tady tu krásnou věc, tak dole pod videem odkaz, kde si můžete velice pravděpodobně ten kalendář objednat. Káťo, pojď dál. Tak další dopis. Já bych to mohl otevírat ručně, ale podle mě s tím nožem to má jakože větší šmrnc. Řekl, jdeme žrát a
Zničil to. Dárkový poukaz na zkušební ponor v bazénu. To zní zajímavě, dobře. Pojďme si přečíst dopis. Ahoj, Demežrát a Káťo. Moc rádi koukáme na tvůj YouTube kanál a moc si vážíme toho, že ses rozhodl podpořit začínající a malé podnikatele, pro které není současná situace vůbec lehká. Proto jsme se i my rozhodli využít této příležitosti a představit nás a naše služby. Jsme instruktoři potápění, kteří za normálních okolností pracují v zahraničí, ale bohužel kvůli současné situaci jsme byli nuceni začít od začátku a věnovat se podvodním aktivitám. Podvodní aktivity, to zní dvojsmyslně. Podvodním aktivitám u nás v ČR. Proto jsme vytvořili Ready for Diving. Na našem Facebooku a Instagramu můžou i ti, kteří se bojí vody, vidět to, co my vidíme pod vodou. Toto léto jsme strávili v českých lomech a jezerech. Moře to sice není, ale i tak se u nás dají najít hezká místa pro potápění, ze kterých máme i pár videí na našem YouTube kanálu. Nabízíme kurzy potápění a kurzy první pomoci, zkušební ponory, dárkové poukazy a vlastně vše, co se potápění týká. Po absolvování našeho kurzu potápění klienti získají mezinárodní licenci a pak už jim nic nebrání potápět se kdekoliv na světě. Zkrátka si snažíme ukázat, že potápění je krásný a bezpečný sport pro každého. Naším vodním aktivitám se věnujeme v Praze a v Plzni. Pro tvé fanoušky máme připravenou slevu 15%, jo, dobře. Na zkušební ponor při použití kódu Demezrat15, když se vám to objeví. A pro tebe a Káťu posíláme voucher na zkušební ponor a těšíme se na vás. Tým Ready for Diving, a takhle jsme dostali krásný poukaz. A moc krát děkujeme. Já musím říct takový story time, já mám zkušenost s potápěním, protože jeden kamarád rodiny tak má taky podobnou firmu někde v zahraničí. Tam jsem to zkoušel a byl to zážitek, byl to fakt krásný zážitek. Bylo to v moři a pokud jste někdy chtěli zkusit potápění, tak dole pod videem samozřejmě odkazy určitě zkuste a hlavně když tam máte 15% slevu, neber to. Co mě teď ještě napadá, jelikož jsem potápění zkoušel a Káťa taky, tak co kdybychom tohleto dali do soutěže? Sice je tady Demežrát a Káťa, což doufám, že nebude ničemu vadit a že tým Ready for Diving nebude mít nic proti. Dáme tohleto normálně do soutěže, ať máme takovou menší hezkou tradici u té série, že vždycky bude nějaká soutěž. A ten voucher je pro dva lidi, takže pokud byste se chtěli zapojit do soutěže a vyhrát ho, tak mi napište komentář ve tvaru soutěž, abych věděl, že je to soutěžní komentář, a pak mi napište, s kým byste se chtěli potápět. Zase za týden jednoho z vás vyberu na Instagramu ve stories, řekněme příští sobotu, vyhlásím vítěze a pošlu vám tenhle ten voucher na potápění v bazénu. Tak Káťo, pojď dál. Tohle už je větší balík teda. Rozbalíme. Myslím, že bych si měl trošičku naostřit nůž, ale jsou tady nějaký krabičky. To je to fakt velký balík teda. Tak je to nějaká kosmetika, tak hádám, že to bude balík pro Káťu, klasicky. Pojďme si přečíst dopis, ať víme, o co se jedná. Ahoj Demežrát, posíláme ti naši přírodní českou kosmetiku na vyzkoušení. Vývojem unikátní březové kosmetiky se zabýváme již od roku 2007. Protože se v poslední době hodně mluví o tom, že by se ruce měly umývat, věříme, že uděláme kromě radosti i dobrý skutek. Naše hlavní přísady jsou stříbro, antibakteriální. Takže kdybych byl vlkodlak a umyl si ruce teď tím mýdlem, tak bych nepřežil. Dobře, ještě, že nejsem vlkodlak. Arganový olej, který dává pokožce dobrou hydrataci a vitamíny. Březová kůra dokáže pomoci lidské pokožce. Máme dobré zkušenosti s účinky při problémech s akné, atopickým ekzémem nebo citlivou pokožkou. Nabízíme 10% slevu s kódem Demezrat na našem e-shopu b2l.cz. Mně se hrozně líbí, jak začínající podnikatele, jak dokážou krásně využít potenciálu těch videí a skutečně jako vymyslí třeba nějakou slevu pro naše diváky. To si myslím, že je hodně šikovný a hodně pěkný. Za to ode mě máte palec nahoru.
A speciálně pro Káťu posíláme náš nový produkt, a to tělové mléko s kokosem a citronovou trávou. Věříme, že jí tím uděláme radost. Jak se teď na Káťu dívám, tak jste jí radost skutečně udělali, je úplně natěšená na to. PS, pokud byste se uvaření popáleli od kastrolu, zkuste náš krém, hned vám dokáže pomoci sklidnit pokožku a nebudete mít puchýře. Moc děkujeme, Zdeněk za B2L. To je hodně pěkný, teď jsme dostali i malinký letáček. A já vám to zkusím zase přiblížit, abyste viděli, jak to vypadá. Tak a Káťa už to tady rozebírá. A tohle to jsou mídla. Krásně vůbec. Šalvěj. Co je jako hodně pěkně tvarovaný, takový kulatý. A skutečně přes ten igelit voní opravdu krásně. Takhle. Doufám, že to bude vidět. Tohle to je cinnamon z kořice. To jsem ucítil hned na poprvý. A ta voní skutečně tak z kořicově, že mám z toho chutí normálně si do toho kousnout, ale držím se. A poslední tady máme citron a rozmarín. A tohle je ten březový krém pro Káťu. Moc krát děkujeme, sleva 10% s promokódem Jdeme zrát a odkaz dole pod videem. Takže pokud jste hledali nějakou českou kosmetiku nebo výborně vonící mídla, tak jste to našli. Tak pojď dál. Další velký balík, teď vidím sudoku pro skutečné luštitele, pro pokročilé. Dobře. Sudoku jsem hrozně moc řešil, když to bylo populární. Když jsem byl na střední a bylo to v každém deníku Metro, jestli se nemýlím, tak vždycky před školou jsem to luštil v tramvaji. Tak mám tady krabičku a máme tady dopis. Dobrý den, zdravíme z Podkrkonoší z dvoučlenné redakce měsíčníku Sudoku K pro pokročilé střední obtížnost. Naše sudoku není ledajaké. Jako jediné sudoku na českém trhu uvádíme unikátní nápovědy logického postupu řešení. Obě naše obtížnosti jsou měsíčníky, vychází pravidelně každou třetí středu v měsíci v obou variantách, a to v České republice a na Slovensku. Najdete v nich jak úlohy klasické, tak s diagonálami, středy, lichými čísly a v každém devátém vydání velkou složenou čtyř úlohu. V zeleném sešítku pro pokročilé vychází také pravidelně soutěžní úlohy o ceny. Nabízíme také předplatné. Naši předplatitelé jsou rozložení napříč celou Českou republikou. Jakmile si někdo zvykne luštit naše sudoku, již nechce jiné. Jsme také výrobci magnetických hlavolamů CATS, který se stal v roce 2014 hlavolamem roku. Naše hlavolamy jsou oblíbené především pro svoji praktičnost magnetické, srozumitelnost, jediné hlavní pravidlo pro všechny druhy a schopnosti rozvíjet abstraktní myšlení. Více o nás na webu kac.cz.eu. Jako vzorek zasíláme obě obtížnosti měsíčníku Sudoku K, hlavolam CATS, variantu pro seniory a malou kapesní verzi. S přátelským pozdravem Alina Matichová, Benešov u Semil. Moc krát děkujeme a máme tady takovej, já to zkusím rozbalit s dovolením teda. Tady máme dva měsíčníky sudoku a tady ten magnetický hlavolám patří ještě sem. Takhle to vypadá, přátelé. Určitě si s tím zkusím pohrát a věřím, že mě to bude bavit, jako za starých dobrých časů. Každopádně, pokud byste chtěli něco takového taky zkusit, tak dole pod videem máte odkaz, určitě se tam mrkněte. Tak pojď dál. Tohle tady je Dogo Style, takže možná něco konečně i pro Simbu. Tak mám tady krátký dopis a hrozně krásnou, nebo krásně zabalenou krabici z obojky, jestli se nemýlím. A vodítko. Simba bude mít radost. Milí Jdeme žrát, jsme studenti druhého ročníku obchodní akademie v Kaplici. V rámci studia máme studentské firmy, v kterých se učíme reálně podnikat. Naše firma se jmenuje Dogo Style a vyrábíme vodítka a obojky pro psy. Naše výrobky jsou z parakordových lan a nabízíme zatím 7 barevných variant. Na ukázku posíláme některé z našich produktů, a to obojek v barvách žlutá, černá a sadu vodítko plus obojek v barvách růžová, modrá. Doufáme, že se budou naše produkty líbit a zasíláme slevový kód na 15% pro tvé diváky Jdeme žrát. A Instagram dogostyle.cz. Jako upřímně, za prvý, ty materiály tady jsou hned na první pohled mega kvalitní a to barevné provedení, nebo to, jak to vymysleli studenti druhého ročníku,
To je jako velký respekt. A pokud byste, přáteli, chtěli, aby i váš mazlíček měl takhle stylovou výbavu, a samozřejmě pokud byste chtěli ušetřit 15%, tak dole pod videem budete mít odkaz na Instagram DogoStyle, přes který si to můžete objednat. A za Simbu moc krát děkujeme. Pojď. Tady už nebudu trápit svůj nožík. To má na nějaký oblečení. Vyšívák. Výšivka na tričkách. Pojďme si to přečíst. Ahoj týme, jdeme rád. Jmenuji se Saša a čirou náhodou jsem se dozvěděla o vašem projektu Ukaž, co umíš. A nemůžu si nechat ujít takovou možnost vám ukázat, co umím. A to je dobře. Chtěl bych vám představit svůj projekt Vyšívák. Jedná se o ruční výšivky na tričkách. Vyšívám už 5 let a tak jsem se před 3 měsíci rozhodla zkusit svou práci nabídnout i ostatním. Byla bych moc ráda, jestli se vám trička budou líbit. Už mám přes 15 odeslaných objednávek a stejně tolik spokojených recenzí. U mě na profilu najdete taky širokou nabídku už hotových triček. Kromě toho můžu nabídnout výšivku na přání anebo trička pro menší tým. Takový dárek bude vhodný pro kohokoliv, nezapomeň, že Vánoce přicházejí. Co se triček týče, jsou ze 100% bavlny unisex střihu. Vyšívám kvalitníma bavlnkama, takže díky tomu není potřeba nějaká zvláštní péče o trička. Každý měsíc mám určité téma, ve kterém vyšívám volná trička. Říjnové téma je spooky podzim. Takže vám posílám jedno tričko s tímto tématem králík a druhé s tématem září příroda moře. Schválně jsem dala ke každému tričku tipy k údržbě, abyste je mohli případně dát do soutěže. Najít mě můžete na Instagramu Vyšívák a přijímám tam i objednávky. Taky dávám kód Jdeme žrát pro vaše diváky, který dává slevu 10% na jakékoliv volné tričko v tématu floristika nebo zvířata. Stačí to uvést při objednání. Děkuji vám moc za podporu a přeju vám si vždy jen dobře pochutnat. Saša. Sašo, moc krát děkujeme za pěkný dopis. Děkujeme taky za slevu 10% a pojďme se podívat, co pak tady máme. Ručně psaný instrukce, jak se starat o trička. Já to teď s dovolením teda takhle otevřu. Koukněte se na tohle, doufám, že je to dobře vidět. A musím říct, že je to jako fakt stylový. Králíček, druhý tričko. Takhle. Fakt moc povedený a pokud tohle to tričko budete mít, tak si myslím, že se budete cítit opravdu stylově. Já si myslím, že to můžeme dát zase do soutěže. Tady je velký XL-ko a M-ko, takže asi pro holku a kluka klasicky. A druhou soutěž v jednom videu. Pojďme to udělat takhle. Jelikož Káťa nám tady celý den nebo celý večer už podává tyhle ty balíčky, tak pokud byste chtěli vyhrát a tyhle ty dvě trička rovnou půjdou v setu, dvě trička, tak stačí, když dáte Kátě na Instagramu follow a pod fotku s těma tričkama, což nejspíš bude v době vydání poslední fotka na jejím profilu, tak stačí, když napíšete chci tričko. Jednoho z vás zase za týden v sobotu vybereme a pošleme vám teď ty dvě krásné trička. A samozřejmě odkaz na ten projekt najdete jako vždycky dole pod videem. Tak Káťo, předposlední balík a tenhle ten už je obrovský. Taková velká krabica. A co pak máme uvnitř? Máme celý set. Já už možná vím, co to je. Pojďme si přečíst dopis. Ahoj, situace je taková, jaká je. Jsme kapela studentů a absolventů Jedličkova ústavu a škol The Tap Tap. Jako všichni z kulturní branže jsme na tom špatně. A to tak, že nám hrozí konec. Nevzdáváme se a chceme plout dál. V tom nám ale můžeš pomoct ty a veřejnost. Abychom přežili a dělali dál radost lidem, scháníme 1000 lidí, lomítko kapek, kteří se stanou našimi pravidelnými dárci. 100 měsíčně není tak moc a nám to pomůže. Moc. Jedna malá kapka nic nezmůže, ale když je těch kapek víc, unesou i menší loď. Kapka ke kapce a The Tap Tap popluje dál. Podpořit nás zatím můžete zadáním trvalého příkazu na náš bankovní účet nebo rychlým skenem QR kódu v internetovém bankovnictví. Myslím si, že kapelu The Tap Tap zná spousta lidí, protože měli hodně virálních songů i na YouTube a pánové z kapely mi napsali, že teď zažívají dost špatný časy, což asi jako hodně lidí dneska. Každopádně, pokud je znáte, pokud byste je chtěli podpořit, tak teď vám přiblížím QR kód. Můžete je podpořit finančně. Spolu s tím dopisem jsme dostali takhle jejich CDčko od Znáček a takovejhle krásnej skládací plechový autobus. Takže přátelé, uděláme to takhle, jelikož těch soutěží mám dneska hrozně moc už, abychom to nějak nekomplikovali.
Budu hrozně rád, pokud tuhle kapelu znáte a pokud je podpoříte finančně. Je to samozřejmě absolutně dobrovolný, ale věřím, že je to dobrá věc a taky věřím, že každá dobrá věc by se měla po zásluze odměnit. Takže pokud se rozhodnete podpořit kapelu TTAPTAP finančně, tak stačí, když mi do komentářů napíšete pod tady to video zase podpořil jsem. Jednoho z vás vyberu, poprosím teda, aby to psali skutečně jenom lidi, kteří to podpoří. A pokud je podpoříte, napíšete podpořil jsem, zase za týden vyberu jednoho z vás a pošlu vám celý ten balíček suvenýru od kapely TTAPTAP. Dole pod videem samozřejmě nechám i odkaz na jejich Instagram spolu s bankovním účtem, pokud se je rozhodnete podpořit a kapely TTAPTAP držím palce, ať to v pohodě přežijí tuhle těžkou dobu a jdeme dál. Mám tady konečně poslední balíček, úplně největší, je to obrovská krabice doslova, to vypadá jako obrovská dortová krabice. Zase nějaký oblečení, jak to tak vypadá a máme tady dopis, vyšíváček. My jsme před chvilkou, jestli se nemýlím, tak měli vyšíváka a tohle je vyšíváček, takhle dvě konkurence v jednom videu, ale přece jenom se zaměřil na trošku jiné věci, tak si to pojďme přečíst. Krásný den, Demežrát a Káťo. Dozvěděla jsem se o vašem projektu Ukaž, co umíš pro začínající živnostníky. Myslím, že je to skvělý nápad a předem děkuji, že se zde též mohu prezentovat. Jmenuji se Helena a jsem maminkou dvou ratolestí. Nedávno mi skončila rodičovská dovolená a jelikož vždy bylo mým snem věnovat se tomu, co mě baví, řekla jsem si, že to také zkusím. Od dětství ráda šiju a nyní jsem k tomu přidala ještě strojově vyšívané aplikace. Moje značka se jmenuje Vyšíváček. Primárně šiju oboustranné flísové deky pro miminka a plátěné oboustranné tašky s vyšívanou aplikací. V případě zájmu šiju i dětská trička také s vyšívanou aplikací. Vše tvořím sama. Moji tvorbu je možno prohlédnout na mých stránkách na Facebooku nebo Instagramu pod názvem Vyšíváček. Na ukázku zasílám oboustrannou plátěnou tašku a deku pro miminka. Záleží jen na vás, jestli si je ponecháte nebo o ně uspořádáte soutěž. Moc děkuji za příležitost a přijí hodně fanoušků. Tak, děkujeme za krásný dopis. Máme tady moc pěknou aplikaci výšivku, nevím, jak se tomu správně říká. Dvě čtyři lístek. Čak, a co pak máme tady? Tohle je flísová deka a na druhé straně máme takhle výšivku. Jsem náladová. To je hrozně pěkný. A jako druhou věc tady máme tu plátěnou tašku se šípky a se sovičkou. A vypadá moc pěkně. Jakože fakt vypadá krásně. Já bych to dal taky do soutěže, ale to už je moc soutěží. Co s tím, Káťo? Dobře, hele, abyste si nemysleli, že tuhle tu sérii točím proto, abych si nechával ty hezký věci a hezký dárky. Já si toho skutečně hrozně moc vážím, toho, co nám posíláte. Ale já jsem prostě takovej člověk, který se hrozně rád dělí o všechno, co má. A já bych si to nemohl nechat, i když je to moc krásný, i když jestli bude mít děťátko, tak se tohle se bude hodit, ale to bychom si případně ještě objednali u vyšíváčka. Každopádně, přátelé, pojďme udělat čtvrtou soutěž dneska. Proč ne? Dneska den soutěží. 8 věcí, 4 soutěže, kde to máte? Jenom na kanále Demežrát v sérii Ukaž, co umíš. Kdybyste chtěli něco z toho, tak úplně jednoduše stačí do komentáře napsat chci tašku nebo chci deku. Jo, jednoho z vás zase, nebo dva z vás zase vyberu a pošlu mu tuhle tu krásnou tašku nebo tuhle tu krásnou deku. A myslím si, že lidi, co tvoří takovýhle stylový krásný věci, že by se měli podporovat. Proto odkaz na vyšíváčka najdete taky dole pod videem. Tak přátelé, tohle byly všechny naše dnešní balíky. Já musím říct, že jsem si dnešní rozbalovačku zase neskutečně užil. Děkuji všem, kdo se zapojil. Děkuji ještě víc těm, kdo se rozhodne podpořit některý z dnešních projektů a tím samým podpořit začínající podnikatele, začínající tvůrce v plnění jejich snů. Pokud se chcete zapojit do Ukaž, co umíš a ukázat, co umíte, ukázat to světu, ukázat to našim věrným divákům, tak stačí, když na této adresu
pošlete krátký dopis, stačí fakt pár řádků nebo pár vět. Popíšete tam, kdo jste, co děláte, pošlete nám ukázku své práce a v nějakým příštím díle se tady zase objevíte. Budu hrozně moc rád, jestli dnešní video podpoříte lajkem, jestli budete sdílet mezi kamarády, aby se na to mohli taky podívat. Díky, že jste se dneska dívali a budeme se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.